Miroslav Švandrlík, objev Valentína Krocánka. Proč vy jste, Krocánek, nešel radši k poště? Hřímal šéf mravnostního oddělení podplukovník Plíšek. Za celou tu dobu, co jste tady, se vám ještě nepodařilo nic odhalit. Valenta přišel na kloub těm pornografickým filmům, šošolák polapil oplzlého důchodce Slejšku, Tintěra upozornil na zhýralce, který fotografuje vlastní manželku nahou, a Fouseček je na stopě orgím ve Slivenci. Pouze vy, Krocánek, berete plat, aniž byste poskytl státu nějakou protihodnotu. Já vám říkám, Krocánek, vy skončíte na křižovatce a to ještě budete moc rád. Strážmistr Valentin Krocánek poslouchal ta krutá slova se sklopenou hlavou a uvědomoval si, jak mnoho je v nich pravdy. Jeho nesporný detektivní talent se opravdu ještě neprojevil, ačkoliv snaha a dobrá vůle rozhodně nechyběly. Jenomže detektiv potřebuje také štěstí, a to Krocánek poslední dobou skutečně neměl. A navíc tu byla ta neznámá rusovlasá dívka, kterou čas od času vídá chodit kolem hostince, v němž rafinovaně pátral po nějakých nepravostech. Krocánek ovšem nemá odvahu krasavici oslovit, neboť je muž plachý a jeho sebevědomí je takové, že se snad o sebevědomí nedá ani mluvit. To ovšem nemění nic na faktu, že má rusovlásky plnou hlavu. Také dnes zamířil Krocánek do hostince u Černého Candáta. Poručil si pivo a dal se do řeči ze sousedy. Bavil se s nimi o výstavbě sídlišť a mezi řečí nenápadně nadhazoval, že by byl ochoten zakoupit nemravné tiskoviny. Jeden ze sousedů pravil, že takové tiskoviny sice nemá, ale docela rád by mu prodal za přiměřenou cenu zánovní plynový radiátor. Krocánek cosi nepřívětivého zabručel a rozmrzele se podíval z okna. A v tom ji opět uviděl. Půvabná rusovláska si to sebevědomně šinula směrem k parku. Valentíne, teď musíš dokázat, že jsi muž, řekl si Krocánek a s veškerou rozhodností vyrazil z hospody. Jako zkušený tajný policista se pověsil dívce na paty a sledoval jí směrem k parku. Doufal, že si tam sedne na lavičku a on tak bude mít příležitost navázat s ní rozhovor. Dívka se zvolna vlnila pískem vysypanou cestičkou a ani jí nenapadlo, že by mohla být sledována. Krocánek se ustavičně přibližoval, důmyslně předstíraje, že ho zajímají důchodkyně, krmící opodál chocholouše. Ve chvíli, kdy byl od dívky necelých 10 metrů, zaregistroval však elegantního muže středních let, který se na rusovlásku již z dálky usmíval. On i ona zpomalili krok a Krocánek zavětřil. S nevolí konstatoval, že se ho zmocňují žárlivé pocity. Co má jeho krasavice společného s tímto elegánem? Dobrý den, slečno Vladěno, pozdravil muž. Jdete do podniku? Rusovláska přikývla. Kdy vás můžeme čekat, pane René? Zeptala se. Elegán chvíli přemýšlel. Pravděpodobně v pátek, řekl potom. Ještě zavolám paní Kamile. Přeju si výhradně vás. Samozřejmě, pane René, usmála se slečna. Nedbale Elegánovi pokynula a dávajíc si záležet na každém kroku, pokračovala v chůzi. Za to pan René zůstal stát a dlouho za ní hleděl s netajeným obdivem. Ani jedno, ani druhé neušlo Krocánkovi, který měl v hlavě dokonalý galimatiáš. Do jakého podniku má jeho krasavice namířeno? Je servírkou nebo holičkou? Manikýrkou? Krocánek se znovu pověsil slečně Vladěně na paty. Vzdal se sice úmyslu oslovitý, ale byl rozhodnut vypátrat místo jejího zaměstnání. Pak bude mít mnohem lepší příležitost k navázání známosti. Obsluhuje-li dívka pana Reného, proč by neobsloužila Valentína Krocánka? Dívka vyšla z parku a zamířila přímo k veliké vile se zahradou. Dřív, než se Krocánek nadál, zmizela ve dveřích.
Detektiv překvapením otevřel ústa. Jaký tohle může být podnik? Vila, ačkoliv je značně prostorná a honosná, má nad veškerou pochybnost charakter rodinného domku. Nikde nevisí firemní štít nebo něco podobného. Jaké služby zde mohou být obyvatelstvu poskytováno? Že by šlo o utajené soukromé podnikání? Krocánek, zcela vyvedený z míry, nervózně přešlapoval před vchodem a pohledy do zatažených oken odhadoval situaci. Nic kloudného ho však nenapadlo. Pak ale přemohl svou vrozenou nerozhodnost a zazvonil. Sám se svého činu polekal, leč přemohl se a neutekl. Po chvíli čekání vyšla starší elegantní paní. Pán si přeje? Zeptala se stroze. Já, zakoptal Krocánek, totiž posílá mě pan René. Tvář dámy se změnila. Objevil se na ní milý podnikatelský úsměv. Tedy zákazník, usmála se. Tuším, že jste ještě u nás nebyl. Ne, nebyl, připustil Krocánek. Ale pan René... Samozřejmě, kývla dáma. Doporučení pana Reného je pro nás velkou ctí a závazkem. Já jsem Kamila. Valentín, představil se Krocánek s prkenou úklonou. Račte dál, pane Valentíne, usmála se dáma a vstoupila před ním do vily. Právě před chvílí přišla slečna Vladěna, na kterou si pan René obzvlášť potrpí. Dále jsou tu ještě Sonja a Aglaja. Prosil bych slečnu Vladěnu, řekl detektiv a následoval paní Kamilu, která ho vedla do nevelké místnosti, vypadající jako sportovní šatna. Dáte si tentýž druh masáže, jako bere pan René? Zeptala se paní Kamila. Konečně to tedy bylo venku. Paní Kamila je vedoucí jakéhosi masážního salonku a slečna Vladěna zde pracuje jako masérka. Záhada byla vyřešena. Ano, prosím, řekl Krocánek. Dal bych si to též, co pan René. Zde se laskavě svlékněte, usmála se paní Kamila. A pak se položte sem. Ukázala na cosi na kolečkách, co silně připomínalo operační vozík. Krocánek počal rozpačitě přešlapovat, neboť si seznámení s půvabnou slečnou Vladěnou představoval poněkud jinak. Rozhodně mu vadilo, že při prvním randevu nemá mít na sobě oděv. Na druhé straně chápal, že masáž se obvykle neprovádí přes konfekci. Ostatně masérka je skoro jako doktorka. Budete určitě velmi spokojen, pane Valentíne, tvrdila dáma a Krocánek se váhavě pustil do striptýzu. Když ho s vynaložením veškerého úsilí dokonal, položil se poslušně na připravený vozík. Připadal si jako malé dítě, když je fotografováno kterak pase beránky. Pak se přihodila další neobvyklá věc. Paní Kamila s nevšední zručností připoutala detektiva k vozíku několika řemeny tak důkladně, že se nemohl ani pohnout. Pak se chopila vozíku a kam si ho vezla jako číšnice v prvotřídním podniku rozvážející hostům menu. Krocánek začal být silně nervózní, neboť detektiv má být akceschopný a on může sotva pohnout palcem u nohy. Co to bude za divnou masáž? Krocánkovi vyskočili na čele krůpěje potu, když si představil, že by ho v této situaci spatřil jeho veliký šéf. Paní Kamila vezla vozík s nahým detektivem dlouhou chodbou a pak zabočila do salonku, v němž dominovaly temně rudé sametové závěsy. Místnost zbavená denního světla byla osvětlena zelenými a červenými lampiony. Krocánek se pokusil alespoň trochu nadzvednout hlavu a v tom okamžiku spatřil slečnu Vladěnu. Stála uprostřed místnosti v černém přilehavém trikotu a v ruce třímala důtky. Krocánek vyděšeně vytřeštil oči a cosi zablekotal, ale rusovláska již přistoupila k vozíku a počala detektiva soustředěně švihat přes obnažený zadek. Krocánek strašlivě zavřeštěl a salónem se nesl srdce rivný zoufalý nářek,
jaký jeho stěny patrně ještě nezažily. A déšť dobře mířených ran pokračoval. Krocánkovo vřeštění inspirovalo slečnu Vladěnu k vrcholnému výkonu. Krocánek, děl o několik dní později podplukovník. Vždycky jsem vás trochu podceňoval, ale to, co se vám povedlo, nepochybně vstoupí do dějin naší kriminalistiky. Objevit sadistické doupě v samém středu Prahy, tomu říkám úspěch. Je vidět, že máte schopnosti a bystrý úsudek. Já vám říkám, Krocánek, že vás čeká veliká budoucnost. Valentin Krocánek přijal tuto pochvalu se smíšenými pocity. Jednak ho hrmoutilo, že jeho krásná neznámá poputuje za mříže, a za druhé si uvědomoval, že si ještě řadu dní nebude moci pořádně posadit.